Co by nemělo chybět ve výbavě každého videomakera? Pojď si projít základ, bez kterého se neobejdeš. Dobrá zpráva je, že se vejde do tohohle pěkného baťůžku. Kamera, bez té by to nešlo. Spolehlivá, s dobrým obrazem, autofokusem a MFT čipem. U nás třeba v sadě s objektivem 1260. Paměťovka. Velká, rychlá, spolehlivá. Aby ti nezastavila plná karta ani pomalý zápis. Mikrofony, protože zvuk je půlka filmu. Naber si ruchy nebo kontaktní zvuk. Sennheiser má skvělou novinku Profile se 2 porty a vlastní nabíjecí stanicí. Sluchátka, protože slyšet, co nabíráš, je základ. Baterky, kterých není nikdy dost. KF Concept nabízí skvělý poměr cena-výkon. Světlo, aby tě nerozhodily ani špatné světelné podmínky. Stativ pro stabilní záběry. Vybrat si můžeš i tuhle karbonovou verzi. ND filtr pro nízkou clonu a plynulý motion blur i venku. Tahle sada pokryje všechno, co potřebuješ pro natáčení profi videa. Pořád si nejseš jistý výběrem, tak se zastav u nás, anebo si projdi e-shop syntex.cz.